Proč odšťavňuji, když po sladké ovocné šťávě se přibírá? Tak to bude téma dnešního videa a ještě k tomu si ukážeme, jak si udělat výbornou šťávu třeba z takovýhle pampelišky. Pojďte na to. Jus, krásný den, zdraví vás Luděk Doubrava a dneska máme tady třetí díl Proč vlastně odšťavňuji? Proč odšťavňuji, když po sladké a ovocné šťávě se údajně přibírá? Tak dneska já už se tomu dávno směju, protože jako výživový poradce jsem kdysi dávno také, když jsem sestavoval lidem jídelníčky i sám vlastně pro sebe, toho ovoce tam moc nebylo, protože byly tam obavy z kalorií, z energie a hlavně z těch cukrů, který vlastně to sladké ovoce obsahuje. Jenomže šel čas a když člověk jako nemá klapky na očích a není uzavřený a právě je otevřený různým alternativám, a tak vlastně zjistíte, že vlastně šťáva z ovoce a ze zeleniny je proto naše tělo, dá se říct, to nejlahodnější a jedno z nejvýživnější. Čerstá šťáva neboli džus v podstatě není, neslouží to jako pitný režim, ale je to v podstatě jídlo. Akorát je potřeba v té hlavě si to nějakým způsobem nastavit. No a jak už jsem říkal, jako výživový poradce tabulky já už jsem dávno zahodil. Tabulky vymyslel člověk, vymyslel si čísla, které si údajně myslí, že tomu člověku prospívá, ale když se kouknete vlastně, jak lidská populace trpí a navíc vlastně je to hodně manipulovatelný, protože podle mýho názoru ten systém, který tady funguje, se nestará o to, aby my jsme byli zdraví, aby jsme byli vitální, ale nějakým způsobem, aby jsme se spíš stali závislí. Závislí třeba na farmaceutickém průmyslu a tomu podobnému. Takže tabulky jsem hodil dávno za hlavu a funguje to mnohem líp a účinněji. Jinak, co se týká právě těch cukrů a té energie, lidé se toho často bojí z toho důvodu, že vlastně potom budou přibírat. Ale kolikrát se to chce i zamyslet z toho důvodu, protože vlastně proč ty lidi nehubnou? A často to bývá to, že to tělo nemá energii na to, aby mohlo hubnout. Nemá už sílu, aby mohlo vlastně spalovat ten tuk, protože tu svoji energii potřebuje úplně na něco jinakšího, protože většina populace je spíš podvyživených. On totiž každý má v sobě takovej kód, úžasný kód, který je nastavený na to, aby jsme byli zdraví, aby jsme byli štíhlí a jde akorát jenom o tu věc, vlastně to naše tělo krmit tím, na co je tahle to uspůsobený. Na to zažívání, na to trávení. V tom odšťavňování u toho ovoce tam častá otázka lidí bývá. A co takový ty cukrové bomby, které jdou do těla, neboli je to vlastně rychlý nárůst glykémie, jo, když vlastně pijeme ten čerstvou odšťavněnou šťávu z ovoce. No a tady tomu těm rychlým cukrům, neboli ty glykémie, tomu automaticky brání vazba na fruktózu a na tekutou vlákninu, která zůstává v tom odšťavněném džusu nebo i v té šťávě. Takže z mého hlediska není potřeba mít tady nad tím obavy. Samozřejmě pokud se tím ovocným džusem neprolejíváte od rána do večera. Jo? A nebo už máte nějaký jiný zdravotní problém. Tam je potřeba postupovat trošku jináč. A pak je tady ještě další jiná věc.
proč se vlastně tady tím trápit, když ještě tady existuje zelenina, existují tady i takovéhle rostliny a s nima je možnost si zhrát. Takže vlastně zároveň tady na to já navážu, protože dneska já vám chci ukázat, jak se dá dělat džus zeleninový, ale za pomocí něčeho, čemu běžná nebo většina lidí říká plevel. Je to pampeliška, obyčejná pampeliška. No a k té pampelišce bychom si mohli říct pár takových věcí. Samozřejmě můžete si to určitě doporučuji, vygooglíte si to, těch informací je tam hodně moc. Vlastně tenhle ten plevel, který vlastně spousta lidí hodně zanedbává a překračuje, je vlastně, je to léčivka. Je to úžasná rostlina, která je kompletně celá prospěšná pro to naše tělo. Takže včetně kořené, včetně listů, včetně tadyhle z těch stonků a včetně i těch květů. Z každé tadyhle z té části se vlastně dělají různé věci, které jsou nám prospěšné. A já ale dneska se budu bavit hlavně o listech a o šťávě a džusu, který z toho uděláme. Jinak, co se týká vlastně té pampelišky, tak vlastně vemte si, říkáte tomu plevel, ale kam se na tuhle pampelišku hrabe taková rukola? Lidi jsou zvyklí, že všechno koupí v marketu. Vůbec se nezajímají o to, co to je, akorát oni ví, hele, tomu se říká rukola, má to takovouhle chuť a lidi si navyknou to dávat do salátu. Ale že tohle to natrháte na kdejaký louce, má to x násobně víc vitaminů, minerálů a všeho možného, na co si jen vzpomenete, tak prostě pro ty lidi už je to pase. Vemte si, že dneska už uvidíte v marketech zabalený kopřivy. Ano, prodávají se už i kopřivy. A další, za chvíli toho bude spousta, ale hold, lidi jsou takový, jaký jsou, proto to v těch marketech, v tom celofánu zabalený je a bude. Ale vemte si, že i tady tyhle listy, ty pampeliškové listy, mají 1,5krát více železa, jak třeba špenát. Znáte Pepka námořníka, špenát, síla, svaly. Ale i špenát já tady mám a mám ho tady i z tržnice, jo, kompletně celýho, o tom si ještě povíme. Takže list z pampelišky, má to mnohem víc železa, jak to má špenát. Pomáhá to na játra, na žlučník, cukrovka, různý kožní vyrážky, na žloutenku, na trávení, na slezinu, revmatismus, metabolismus, dno, rakovinu, neposlední řadě vysoký krevní tlak. Ale co je hodně důležitý a co by lidi také mělo zajímat, pampeliška výborně čistí a zbavuje jedu. A do těch jedů klidně můžeme dát, jako je alkohol, můžeme tam dát nikotin a můžeme tam dát různé drogy. Takže skutečně pampeliška, já bych řekl, že to je zázrak naší přírody. A příroda, jak vždycky říkám, se nedá očůrat a příroda ví, co je pro nás to nejlepší. Takže listy z pampelišky a vlastně tady s tím je spojená zeleň listová neboli chlorofil. Takže tohle je, dá se říct, skutečně number one, co se týká zeleniny nebo bylinky, protože tohle roste skutečně všude. A vůbec nemusíte takhle květinu odložím si, a vůbec nemusíte trhat takhle velký listy, jaký jsem tady připravil pro vás já. Takže skutečně já jsem vybíral, aby to byly krásný vzorový listy.
Protože i když budete třeba někde si natrháte malinkou pampelišku a stačí skutečně jenom trošinku, tak v podstatě i když ta pampeliška je malá, tak je důkaz z toho, že ona roste v divoké přírodě. A vlastně ta příroda, ty překážky, které ty trávy mají, aby rostly, tak to tam dává do těch listů ještě tu větší sílu a dá se říct takový tu šťávu, dává to tomu, přesně tak, dává to tomu tu šťávu, aby tam byla ta síla a energie. Takže dnešní vlastně pampelišková šťáva bude z tadyhle z těch listů, já použiju jenom listy. Potom vlastně jsem tady pro vás k tomu dal špenát. Já už jsem ten špenát si takhle předkrájel a vlastně takhle vidíte celý, jak to vypadá. Kupuju to tady ty věci na tržišti, takže snažím se vždycky ta kvalita, aby byla pokud možno co nejlepší. Tak, další věc, kterou tady mám, tak dáme do toho džusu kedlubnu. Vůbec jsem ji neloupal, tady vidíte, skutečně je to akorát očištěný, aby tam nebyla hlína. Omyl jsem to a jenom jsem ji nakrájel a připravil už do odšťavňovače. A zároveň ty listy určitě nevyhazujte. Protože kolikrát v těch listech je často víc těch výživných věcí, jak v tom samotném plodu. Takže já jsem ty akorát stonky ostřihal a nechal jsem tam, aby tam byla taková ten list. A vlastně tady to odšťavníme kompletně celý. No a na závěr vlastně je tady klasická okurka, salátovka, takže tu jsem sem dal z toho důvodu, aby pokud možno to mělo co nejvíc šťávy, protože když my odšťavníme tady ty listy, to uvidíte sami, tak ono stačí pouze pár kapiček. Jo, takže z toho neuděláme půl litru. Už jenom proto, že listy té pampelišky jsou hořký, hodně hořký. Takže proto na to zjemnění je tady ta kedlubna, je tady ta okurka a skutečně tady z toho bude pár kapiček, ale jak jsem říkal, chlorofil, zeleň listová, energie, síla, tam skutečně stačí pár kapek, aby vlastně vám to dodalo tu vitalitu a explozi energetickou. A pro ty z vás, kteří se o tu pampelišku zajímají trošku víc a chtějí vidět ještě, co jim to přinese, takže když se budu bavit teď já pouze o tady těch listech, tak je to řada vitamínů a minerálů a živých enzymů, ale jak už jsem se zmínil o železu, má to 1,5x více železa, jak již zmiňovaný špenát od Pepka. Takže ty listy dál obsahují vitamin B6, potom je to thiamin, riboflavin, vitamin C, takže skutečně i C-čko má to výborný a poměrně dost vysoký. Jinak má to i vitamin K, vitamin A, takže jako No a o železu už jsem se zmínil, pak máme tady třeba vápník, draslík, hořčík, mangan a dalo by se toho ještě dost vyjmenovat, kolik toho, co má a jak je to pro to naše tělo prospěšný, ale to už bude dole pod odkazem a my si teď půjdeme udělat v tomhle tom perfektním odšťavňovači Gracioso od firmy G21. Uděláme si výbornou šťávu a vlastně až skončíme s tím džusem, tak vám i povím slevový kód na 10% slevu na tento odšťavňovač anebo cokoliv od firmy G21. Takže jdeme na to a začneme se špenátem. Thank you.
Tak a teď se pustíme do pampelišky. No a pokračujeme, jak jsem říkal, těma listama od kedlubny. No a samotná kedlubna a na závěr okurka, takže tak, ještě necháme chvilku dojít, už to přestává kapat, takže jednoduše vypnu. Tady jenom, abyste snad to bude trošku vidět, vlastně je ta drť, ale na vrchu je drť z té okurky, takže tohle se dá použít třeba na pak nějaký krekry a podobně. To ale dneska nebudeme dělat, nás zajímá ta šťáva. Uzavřeme, aby nám to nekapalo. A nádherná zelená. Znáte ten film? Doporučuji. A i ta jelenská zelená je perfektní. Promícháme, aby se ty veškeré šťávy propojily, které tam byly. Tak a teď už jenom vyzkoušet. Určitě nezbytná pomůcka k tomu, vlastně, aby jsme věděli, co pijeme. Tak, jak jsem říkal a už ochutnával. Dá se to vypít tím, že vlastně je to nařaděný okurkou a i tou kedlubnou. Tak zjemně měla hořkou chuť, která vlastně je v těch pampeliškových listech. Jak už jsem se zmínil,
chuť je výborná. Není to úplně tak lahodný, na co já jsem zvyklý, protože pampeliška má skutečně svoji sílu. Viděli jste těch kapek, co tam bylo, takže je to úžasná vlastně síla, energie, ten chlorofil. Prostě je to bomba. A vlastně, když to spojíme všechno to zelený dohromady, tak v podstatě ta okurka to zjemnila s tou kedlubnou, takže nemusel jsem přidávat ten med, který jsem měl připravený, případně můžete přidat i jablko, abyste to zjemnili, ale u mě v tom poměru to vyšlo parádně. No a vlastně, co se týká tady hon z toho odšťavňovače Gracioso od firmy G21, takže na tenhle ten odšťavňovač 10% sleva, pokud při objednávce použijete slevový kód BRAVAFIT. Velký B, velký F, BRAVAFIT, dohromady napíšete jako slevový kód a automaticky vám tam skočí 10% sleva. Jinak často se mi ptáte, kde to máte objednávat, na jakým vlastně e-shopu to platí, takže doporučuji www.penta.cz, protože firma Penta dělá nejenom vlastně výrobky G21 pro odšťavňování, jsou tam mixery, jsou tam sušičky a další věci, ale těch výrobků dělá mnohem víc, takže můžete tu 10% slevu využít v podstatě na cokoliv. Já vám to ještě dám dolů do odkazu. A určitě na co nezapomeňte, běžte na stránky www.ludekdoubrava.cz. Dozvíte se o mě víc, dozvíte se o tom, že dělám i konzultace, i online konzultace. To samé píšu online i jídelníčky, i online dělám trénink a cvičení na dálku. A případně, pokud jste z Prahy, tak můžeme si zacvičit i osobně. Nejradši cvičím venku s vlastní vahou, aby to bylo pro nás pokud možno co nejpřirozenější. No a dál určitě doporučuji, běžte na facebookovou stránku BRAVAFIT, kde najdete veškeré ty příspěvky, které já dávám, co se týká vlastně výživy, cvičení, zdraví. Ale i najdete tam i odkaz na osobní rozvoj, kde se zase věnuju, to je na stránce 12 doho. Takže i to, jak myslíme, tak vlastně tak žijeme a to vlastně v tom celku dává do roviny tělo, mysl a tu duši. A tak si myslím, že tak by to mělo být, aby to všechno bylo v té harmonii a v té rovině a krásně to plynulo, protože v podstatě to zdraví já stavím na to první místo a v podstatě to, co já jsem se za ty roky naučil a natrénoval, tak vlastně takhle já předávám dál. A určitě teď tohle video koukáte na YouTube, na kanále Luděk Doubrava, takže dejte si odběr a vedle toho odběru je i zvoneček. Klikněte i na ten zvoneček, protože pak dostanete vždycky upozornění, když přijde nějaký nový video, aby vám to neuteklo. Takže já se s váma loučím, těším se s váma u dalšího videa, protože ty témata zdraví, cvičení a vlastně ta naše mysl je tak široké a tolik se tam dá u toho probírat a vlastně neustále se nějakým způsobem učit, posouvat se dál, aby jsme ten náš život měli lepší, kvalitnější a vlastně žilo se nám šťastněji. Takže mějte krásný den. Čus!